Ten, kdo je v prdeli s životem, ať se stahuje, jo. A řekne si, že chce léčení, jo. No, mě by se hodilo. Tak je tady, jo. Dobrý, to je. Drž pozici vzadu a střelí z luku. Tak, co je tady, vole? No taky asi slepá ulice. Tady si můžete nakopat Ty matro. vole. Ty já mám 70 FPS. Já musím čůrat, promyslete To je chvíli. Barakuda 21. O prd. Stane trochu o. Kam se běželi? Tady za tu horu kousek. Jo, už vás vidím. Dobrý, tady je nějaký spřátelený most. Ale dole už jsou elementálové. Mentálové. Jo. Hele, tady je nějaké zase bránit karavanu. Ale to je asi na druhé straně. Já bych šel, tam je nějaký hustý město, ty vole. Tak jde. To tady přeplaveme tady. Doufaj, že po nás nepůjdou ty barakudy. Na barakudu se vyser, plav na hladině a budeš v klidu. Rob, mám plný inventář. Čekej chvíli. Já myslím, že jdem nahoru do toho města. No tak jo.
A nejdu do vody. Hele, tady je bílej havran, ty vole, ne sova. Bych si chtěl ochočit. To nejde. Ale tobě to nejde, ale mně to jde, vole. Ale kill rbany. Je to. Ale tady si můžeš oprav si tady to, vole. Já mám všechno, jak mám mít, Pro jistotu si to oprav. ale můžu si něco prodat. Co? No to já vím, ne. Teď se na to koukám. Teď se na to koukám, co to umí, jo. A je to zamčený všechno. No já si to taky můžu koupit. No ty vole, je to pěkně drahý, to stojí 10 stříbrnek. Them in their bare forms to teach them humility. Based on my experience with them, they haven't learned a damn thing. To asi ještě není pro nás přímo. No ještě malý level. Já tady mám zelený úkol, můžeme ho tady udělat spolu všichni. Tak moment. Jo, udělejte si všechno, co potřebujete. Time is precious, like new fallen snow. Jo, a je tady opravdu náš trenér, ale je až vejš, je až tady u mě. Ale to Hej. je zelený úkol. No. Level 19, furt lepší než 20. There are three of us. Don't expect others to see the world Tak tam jdem. lives like their own. They Ještě ne.